Tak jestli si dáš. Ty? To buď. Tak dáme Jupiter. Ctihodnosti, můžu něco říct? No, je to krajně neobvyklé. Takže ne. Si dáme. No nej zdrhá. Já už jí má. Já, to je dobrý. Naši to se mnou nemají vůbec hned. Ve škole mi to jde jak člověk pastva a mám nějaký kusy. Se ho mrzká, ty jo. Tahle je hodně živá. Ona už jí měla v hubě, už měla zavřenou hubu. A nej, normálně zase to vyplivlo. Počkej, Nikisku, už jí sežere. Bych mohla další. No tak teďka dáš komu? Tamhle. Kdyby to, tak jim to tam jenom polož, když to nebude chtěl, jim si to sežerou. A jo, hejde se. Pomalu před, no. Super. No, nech to tam ještě, neboj. Ne, ty jsi to pustil, on čeká, že mu to dáš toho. No, tak. Je to ve škůlce. No, ty jsi mu dělal tak, výborně. A už to má v sobě. Jsi zvejka. Kde je ta poslední, Ježíš, jo? Tady je. To je ta nejlepší. To je ta největší a nejčistší. Kde je? Tady. Nazdar. Kukuť. Ty máš zase celý čumák od písku. Musíš to dát jakoby nad něj nahoru a... Pomalu. No, už čuchá. No, nech to tam chvíli to vypadá. Mysleli jsme, že je rybářský, ale očividně ne. Tohle se často plete na vijáky, na ryby a na draky. Ale takový jsem už viděla a říkám... To nevadí, tak mu to tam nech takhle. Dobrý, ne, bereš písek, Niky. Ano, je to krásný kousek vybavení na pouštění draků. To je zajímavé. A na tomhle je skvěle, že můžu... Počkej, nech ho. Tak, už to má. Ty, to byla bleskovka. Fika je to. No a i tak jim tam dej jedny patentky. Dones. Kdo to tam mají skoro vyžraný, tak ať mají co žrát. To je žužo jak vždycky. Uvážíme, jak je to vzácné, a když najdete člověka, který to musí mít hned teď, myslím, že tak 700 dolarů. Cože? To je skvělý. 700? Jared má kliku, že jsme neprodělali. Byl to dobrý nález? Ano, když